jste kapitánem, jakou budete mít úlohu v týmu od trenéru? Tak, já myslím, že je to taková mini funkce samozřejmě. Funguji jako mezi trenérem a mužstvem jako spojení, takže v tomto vidím jediný rozdíl, ale jinak si myslím, že je to úplně no. Je nás tam starších hráčů, zkušenějších dost, kteří mají něco uhraný, takže funguje to jenom z principu toho, že mezi trenérem a mužstvem a samozřejmě v kabině mladším hráčům něco říct. K zápasu jsme šli s tím, že zkusíme si, jak to budeme hrát celé mistrovství, takže každá lána jsme se domluvili, co budeme hrát, jak budeme si přebírat hráče. Od trenéru jsme měli jasný pokyn, zkusit si prostě rychlej přechod, hodně střelby a myslím si, že Švýcaři hráli vůbec špatně. Takže si myslím, že na začátek to byl soupeř dobrý a zkusili jsme si všechno, co jsme potřebovali a doufám, že vám to tak pošlapí i v turnaji. Já myslím, že na turnaji je 8 kvalitních týmů, ať už je to Mexiko, kteří jsou papírově slabší, nebo Argentina v druhé skupině, ale myslím si, že to jsou taky kvalitní soupeři. Samozřejmě Itálie, Lotyš, včera jsme se dívali na Itálii, hráli s Kanadou, hráli velice dobře, Bruseli dobře, Lotyš to známe z loňského roku, ty dobře brání, mají dobrého golma, takže ty soupeři budou kvalitní, myslím si, a uvidíme. Co se týká našeho týmu, myslím si, že máme dost kvalitních hráčů, kteří výborně bruslí, mají dobrou práci s pukem a myslím si, že máme slušný tým a pokud budeme plnit to, co si řekneme a budeme makat a zadem pro vás všichni, tak věřím tomu, že můžeme nějak uspět.